trying to do what Vermaelen couldn't finish. Big shot. He's down. He's down. That is your middleweight king. His name is Patrick Kinsale. Ve finále nejvíc trapnil sám sebe. Velkolepá odveta, na kterou celé Česko i Slovensko čekali dlouhé 4 roky, je konečně tady. Rivalové. Celý ty 4 roky se Karlito do mě různě obouvá. Šampioni. Ještě tady lítá nějaká malá tlustá 77 s mým pásem. Mně přijde, že Karel tomu českým MMA jako škodí. Pás šampiona v polotěžké váze Terminátorovi nestačí. Chce i ten ve váze střední. Pás, co má půjčenej to malý hovado, tak bych si ho vzal zpátky domů. Patrik, inspektor Kinsel a proti němu Carlos Terminátor Vémola. 84 je jediný pravý šampion zde. 30.12. O2 Arena Praha. Lístky v prodeji na Ticketportál a Ticketmaster. Po půl roce se vrací do hry Jeremy Kimball. Naposledy v Ostravě triumfoval v těžké váze s Tomasem Narmem, ale tentokrát proti němu stojí německý miláček Hatef Moel. Kimball má na svém kontě daleko víc zápasů. Grizzly z Colorada dokázal zvítězit 18krát a je veteránem UFC. Do oktagonu nastoupí celkově popáté s dosavadní bilancí 3 vítězství a 1 porážky. Kimball dokázal před limitem ukončit 13 zápasů pomocí svých tvrdých úderů, tedy KO. I Moel ukončuje většinu svých zápasů před limitem. The Boss, jak si přezdívá, má na svém kontě 12 vítězství a pouze 4 porážky. Svoji 8-zápasovou šňůru bude chtít natáhnout na 9 vítězství v řadě a pak, když se mu to povede, stane se titulovým vyzývatelem, protože zápas Kimball versus Moel je soubojem o to, kdo se stane titulovým vyzývatelem těžké váhy Octagon MMA. Hatef Moel, další vlastně z těch německých bojovníků, kteří přišli z kránu. 8 vítězství v řadě. Má tenhle ten chlapík, neprohrál roku 2018. No, silný základ má především v zápase. Ten fighting je takový špatně řeknu přeložený. To jo, je to zápasení, ale trošku jiné, než bylo asi myšleno. Opak Nažat je jeho wrestlingovým trenérem. Trénoval hvězdy jako Anthony Johnsona, nejslavnějšího Kanaďana, George Saint-Pierre, Alistaira Overeema a tak dále. A trénuje vlastně Hatefa. No, treba povedať, že Hatef na to, že má základ v wrestlingu, má impozantné skóre, čo sa týka KO, 10 víťazstiev. Takže sa tu stretli dvaja ozajstní strelci. Má taky jednoho slavného německého trenéra na právě stand-up. Převážně mluví iránsky, ta němčina bude tak jako trošku na půl. To, co je na něm neuvěřitelné, je, že byl samozřejmě vyhazovač, jak také jinak. A byl 5krát postřelený ve svém životě a 2 kulky má ještě v jedné ze svých nohou. V roce 2015 se to stalo, byl polbodaný. No, je to nezmar, kterýho se jen tak nezbavíš, když to řeknu škaredě. No, tak. Má tuhý kořínek. Má sakra tuhý kořínek, tenhle frajer. Jakože být 5krát postřelený je na jednoho docela dost. No, to teda je. Postřelený, dobodaný, no. Čoho už může v té klidke překvapit? Je to obrovský sympatiák, já si z něho tradičně dělám legraci. A vždycky si říkám, že co já jsem to zavolal, že prostě mi taky z té huby vypadne úplně všechno.
ale on to snáší dobře. My si navzájem nerozumíme, takže to oba snášíme dobře. To zvela vysvětluje. No a tady je všemi milovaný, zatracovaný Jeremy Grizzly Kimball. Když přijel, tak nám říká, já mám něco kolem 110, 112, půjdu si zaběhat a tak dál. A pak pátek ráno navážel 115,5. Tak asi cestou, jak běžel, něco potkal dobrýho. Jsi běžel okolo fast foodu. Je to samozřejmě polotěžká váha bývalá, teď je to jeho druhý zápas těžké. Narodili se mu dvojčata, miluje zápasy v oktagonu. A když je dobře naladěný, tak je připraven porazit kohokoliv. No, uvidíme, jaké formě přišel Jeremy Kimball. Z 18 vítězstv, 13krát výhoda KO, jednu submisiu a 4krát na bodové rozhodnutí. Z posledních 4 zápasů to má 3-1. Jedinou prehru má s Timo Feuchtom. No a dnes je proti němu chlapík, který od roku 2018 neprehral, má 8 víťazstiev v ráde, z toho 6 KO, 2 víťazstva na rozhodnutí decision, background silný v wrestling, takže obaja mají 115 kg na váhe, mali 115 kg, takže naozaj sa tam stretnú dva veľkí chlapi, obaja chcú byť titulovým vyzývateľom, obaja vedia, o čo ide v tomto zápase. No a my sa môžeme tešiť na skvelý zápas, 31 na 36 rokov. Hatip Bozmoel, jedna výšková prevaha, to som spomínal, obaja cez 115 kg. Nakoniec na tým športe favoritom za 1,65. Hatip Moel, tak poďme na to. Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening. Next contest is a heavyweight bout that is scheduled for 3 5-minute rounds. Let me introduce you both fighters and we'll start in the blue corner. He is 36 years old, stands 192 centimeters tall, weighing and 115.4 kilos. Represent UFD gym and the coaches in his corner are Baba Gnežat, Ivan Hippolyt and Ivan Diakovic. With a professional record of 16 fights, 12 wins, 8 in a row, and 4 losses. Representing Neruda Cup team Chili Bats and fighting out of the Germany, Hatef, the boss, Moel! In the red corner, he is 31 years old, stands 183 centimeters tall, weighing at 115 kilo, represents Shingitai Slaughterhouse, and the coach in his corner is Ernest Kimball. With a professional record of 27 fights, 18 wins and 9 losses. Fighting out of USA, Jeremy Grizzly Kimball! Guys, you know this game. Follow all my instructions. If I say stop, you have to stop the fight. Go hard for win, but always fair. If you want to touch gloves, do that. Touch gloves and go back to your corner. Best of luck. Tak nám začína hlavný predzápas ťažkých váh, hneď sa to rozbehlo. Bolo sa rozbehlo proti Kimballovi. Tento zápas prináša Chili Bats vodka DE. A hneď tu máme pokus o takedown, uvidíme, ako sa to Kimballovi podarí ustrážiť. Bolo začal veľmi aktívne. Ja,
musím ti říct, že při tom stardownu, když tam stojíš a koukáš na kluky, tak prostě nechceš proti Hatefovi, Mojelovi stát úplně. Takhle a mít proti jako, že něco špatného. Ale Jeremy byl obrovský uvolněný. A jsem zvědav, co předvede. Nejenom za obranu, ale také směrem dopředu. Tak prvá minuta se nám určitě odohrává na pletivě. Hatef Moel se snaží strhnout Jeremyho Kimbala, ten se snaží tomu bránit, dává tam ke údery, zatím pokus o single, uvidíme, či se Moelovi podarí dostať Kimbala pod seba, teraz podkrmnutí nohy by stala Kimbala celkom rychlo na zem, uvidíme, či to Hatef Moel dokáže, ale už je Kimbala opět oboma nohami na zemi. Obchal tam underhook, bude se snažit Moela vytáhnout hore. No je to pro Hatefa zatím suverénně nejtěžší soupeř a ukazuje se to i v té obraně, kterou Jeremy má a kterou tady prezentuje jako velmi, velmi dobrou. A to s ním zatím nedokáže hnout. A to určitě zkouší ze všech sil. Myslím, že to nešetří nějak zvlášť. Stop! Další úder pod pás. Skoro nemáme zápas, kde by se to nestalo dnes. Frankfurt je tím nějakým způsobem postižen těmi údery pod pás. Je zajímavé, že to je minimálně po druhé, nebo po třetí, kdy je to rukou. To nebývá tak časté. Paváček nedoběhnul. O, Kimbal tam už očekával útok Moela, pokusil tam o zdvihák, ale... Ten zvedák, kdyby trefil... No, ale to je v těžké váze vždycky. To je prostě... Proto tak atraktivní, že to může být o jednom jediném úderu, který může přijít kdykoliv, dokud se bojuje. No uvidíme, kolko sil to bude stát oboch, táto pasovačka na tom pletivě. Ano, oborník to rozdělil a opět jich dává do stand-upu, vyhodnotil to jako malou aktivitu. Dobrý calf kick, to samozřejmě vždycky funguje a zajímavé je, že to je Kimblova taktika především v jednotlivých zápasech. Další calf kick teď od Jeremyho, který nám vyprávěl o tom, jak jsou jeho dvojčata terminátoři. Totální komando dvoučaky, panenek, protože když jeden spí, tak druhý ho ničí a když se pak to jedno dítě unaví, tak holčička nebo kluk přijdou a ničí ho zase ten druhý. Že jim dokázali nastavit nějaký společný režim. To samozřejmě každý, kdo má děti, tak asi pochopí, že to musí být hodně náročné. A Tef je povolán zpátky do středu, držel se pletiva, není s tím úplně v pohodě, ale bude si tu pozici muset vybojovat znovu. Jeremy si čeká ve své ulitě. Kolorádské na to, aby se stal jediným vítězem americkým dnes. Je protažená zadní. Prohrála Mallory, prohrál Bojan. Jeremy je posledním, kdo může odvést vítězství. No, ale Kimbal zatiaľ veľmi dobre brániť je pokusom Moela, ten zatiaľ nenašiel absolútne žiadnu zbraň na to, ako ho dostať na zem a v prvom kole to svoju najsilnejšiu stránku vlastne neuplatnil. Je
Jenom oborník té diskuzi za Tefem o tom, jestli se chytil pletivá nebo ne. Get them ribs, okay? I know he's changing his stance. When he changes his stance, use your right leg to rip him. Get him to change it and then rip him, alright? Straighten your punches out when he moves. Dobrý, Ivan Hippolyt je legenda postojářských zápasů K1. To je muž, který trénoval s Ernestou Hustem. U Ivana Hippolyta, jestli se nepletu, dlouhé roky trénoval Tomáš Hron. Ten muž v čepce, který teď odchází v tom bílém triku. Kimball 2,7, Moel 1,4 po prvním kole. Tak si budeme ještě vysvětlovat pravidla detailně. Je to znovu velmi zajímavý večer ve Frankfurtu. A to je v teď jakoby zrychlil, zařadil. Oh, větší rychlost. Overhand. Ale Grizzly ukazuje, že je těžké hodit, ale nakonec to a to přeci jenom po 5,5 minutách dokázal. No, uvidíme, jako naloží s tým, že se mu podařilo dostat Kimballa pod seba. Odlepit tohle medvěda nebylo nic jednoduchého. Udržet ho na zemi bude evidentně. Oh! Také velmi těžké, tenhle upkick prošel. Ale teď má Hatev tu situaci plně ve svých rukou. Tam. Krásné koleno na tělo. Tam laktem otvoril Kimballovi to čelo brutálně, tam to bylo vidět, jak to krvácalo. Přesně tak. Jeremy možná trošičku spanikařil. Teď dostal hlavu i kameramán od Hatefa. Jak mu tekla ta krev výrazně z čela. Projdeme se tím zápasem ještě jednou. Ale Hatef Moel tady posílá jasný vzkaz. Protože Jeremy Kimball byl v dobré formě, nebyl to nepřipravený Jeremy Kimball. O tom ani potom. Tady se pojďme podívat, přichází ten dlouhý takedown. Podařený apky. Tohle už je pozdě. Tam bylo mezi tím ten rozhodující úder. On jako precházal tu pozici, trafil lakťom Kimballa, tam ho okamžitě otvoril, tu navidíme. Všetky údery boli naozaj vyrovnané, takedown jeden, ktorý rozhodol v podstate celý zápas, teda dostal sa do tej rozhodujúcej situácie a uvidíme, či sa dostaneme k tomu úderu lakťom na čelo, ktorý otvoril Kimballa. Zatiaľ nevidíme ten kád, ale podľa toho, ako to krvácalo, to bolo naozaj veľké a to možná aj rozhodlo celý ten zápas, kedy sa Kimball zabalil, naozaj tam výrazne krvácal a Hatef Moel tam už rozbil tvrdý ground and pound, lakte, respektíve kolena na rebra a rozhod sa to potom ukončil. Takže Hatef Moel si pripisuje svojom druhom vystúpení v oktagóne, dvoje druhé víťazstvo a ako bolo povedané pred začiatkom tohto zápasu, je to oficiálny vyzývateľ o titul v ťažkej váhe. Fighters in the middle. Ladies and gentlemen, we know who's the winner. After 1:04 of the second round by TKO, winner coming from the blue corner, Hatef, the boss, Moel! Hatef, erstmal herzlichen Glückwunsch zu deinem zweiten Sieg. Moc gratuluju k tvému druhému vítězství. Danke euch. Frankfurta, díky.
Es ist super für dich gelaufen. Dein zweiter Kampf Schoti bei Octagon und dein zweiter Sieg. Druhý Was war dein ursprünglicher Plan, als du hier reingekommen bist? Jaký byl tvůj plán, když jsi šel do Kletce? Babak, Ivan Ipolej, mein manager Ivan. Děkuju tady všem členům mého týmu. Ich will etwas sagen auf Persisch. Chci vám říct něco persky. Im Burdeman, bei der Tamadum Iran. Und bei der Doktor, ich kann mich jobben in Iran, daran mich angehen. Zan, Zendegi, Azadi, Mato Amini. Also Hatef, noch eine letzte Frage für dich. Hatef, ještě jedna otázka. Du hast jetzt etwas hingelegt im Schwergewicht bei Octagon. Worauf hast du als nächstes Bock? Opravdu něco dokázat. Ich bin naked champion. Těžké váze v Octagonu. Co chceš dokázat? Also, chci být šampionem. Chci být příštím šampionem Octagonu. Frankfurte, co na to říkáte? Also, já jsem boss. He's going to be the next Octagon heavyweight champion. The next thing for him is going to be the fight for the title. This is what he's aiming for. He doesn't care who he's going to fight. So this is Hatef, the boss, Moyer. Herzlichen Glückwunsch, Hatef. Danke dir. Já přiznám se, jsem nerozuměl moc toho rozhovoru Hatefa Moyera. Nevím, jak ty. Já jsem rozuměl, že je boss. Jo, tak to určitě Návrat jednoznačného šampiona domů do Ostravy. Do nejtvrdšího města republiky. Za Ostravu! Octagonu neporažen! Neoddiskutovatelný šampion velké váhy! David Růžový Panter Kozma. S pěti titulovými obhajovami. Tak to je neskutečné. Tlačí a kola zasahuje. Juan Veličkovič je blízko ukončení a Kozma to znovu dokázal. A v té šesté bude čelit možná nejzáludnější výzvě vůbec. Muži, který poslal k zemi Borároše. Skočené koleno. Pryčeka. Andreje Kalašníka. Kalašník je obrovský problém, Kajkovec. Reprezentím Brazil! Kajku Britovi. Octagon 37. 3. 12. v Ostravě. Lístky k dostání v síti Ticketportál.